Kuřimští fotbalisté v kategorii mužů zbrojí na druhou polovinu soutěže krajského přeboru, kde jsou zatím poslední. V průběhu jarní přípravy zatím 19. ledna se hrály vyrovnané utkání v Blansku, ovšem opět prohráli o gól 2-1. O týden později, 26. ledna, porazili účastníka první B třídy Čechy zastávka 6-1. Jak ale hráči v utkání ukázali, zatím se nenaučili dobře střílet nebo i proměňovat pokutové kopy. O týden později v prvním utkání tradičního zimního turnaje v Boskovicích to bylo o maličko lepší. Nad domácím FC vyhráli 3-1 po poločase 0-1. Branky Kuřimi dali dvě Kuldán a jednu přidal Bombič. My se díváme na přípravné utkání B týmu FC Kuřim, hrané v neděli 27. ledna proti dorostencům FC Kuřim. Mladší kategorie měla zde na umrzlém umělém trávníku sportovního areálu VUT Brno Královo pole herně navrch, takže s jejich výkonem mohl být spíše spokojen utkání řídící Ivo Špeřina než trenér Bčka pan Ivo Koláček běhající kolem tribuny. Ale příprava pro oba týmy teprve začala, tedy nepředjímejme dne před večerem. Kolik toto utkání vlastně skončilo, jsme tedy nezjišťovali, neboť s kamerou jsme se zde objevili ne náhodou, ale na žádost vedení klubu FC Kuřim. A dodejme jedním dechem, že nejen vedení klubu, ale i naší redakci jde o dobro kuřimského fotbalu, hlavně v soutěžích. Takže naši nahrávku jsme operativně poskytli trenérům, aby si z hráči rozebrali svoje chyby a nedostatky. Šlo tu o první jarní zkoušku herních stylů a systémů. Yeah.
Go ahead.
Pomalý do zleva, jo? Dobrý.